Rajneeš, já vás vítám u náhodné věždby. Já si tady vyberu téma náhodně kartami a tím tématem je disciplína. Dobře, takže disciplína je téma dané kartami. Možná, že potřebujete něco a víc té vnitřní disciplíny v záležitosti, která vás trápí, ať už je to jakákoliv oblast pracovní, sportovní. Něco máte vědět k disciplíně. Tak uvidíme, co se nám tady v kartách k té záležitosti rozkryje. Kdybyste se potřebovali trošičku odpoutat od toho, co děláte, získat trošičku čerstvý vzduch do plic, takže chcete provést nějakou změnu a ta změna vám má pomoct dodržet ten nějaký závazek a znovu jako se vydat těmi starými kolejemi, ale vy potřebujete na chvíli od té záležitosti poodstoupit. Nějaké výsledky v té záležitosti už jsou blízko, ještě nejsou úplně vidět. Je to takové dobrodružství pro vás. A záleží na tom, jestli potřebujete vykonávat ve spojitosti s tou záležitostí nějaké cesty. Protože pokud ano, pak jsou na to napojené trošičku finance, nějaké výdaje a budete se rozhodovat, jestli vám to stojí za to. Spokojenost by měl být váš hlavní cíl, ale pak byste se do toho měli znovu jako zakousnout. S tím, že si trošičku nějak tu věc přinastavíte, aby to bylo podle vašich představ a bude to vlastně očištěné od něčeho, co vás tahlo dolů a už to nebude vyloženě na tu silu. Je tam energie konsternování, nějakého podvodu, který vy vnímáte od druhých lidí, co znamená tam trošku předpoklad, že někdo vám v té věci pomůže, ale pravda je, že vy tam máte zůstat sami v té věci, v té záležitosti a máte tam zůstat tak nějak s otevřeným srdcem. No, otázka je, jak máte tedy načerpat ten čerstvý vzduch do svých plic. Možná, že v tom, abyste pokračovali dál, potřebujete ještě nějakou jinou vizi. A buď tu současnou trošičku jinak omotivovat. Je tam důležité odhodit to ego. No a protože ego, tak mi tady chodí symbol, tak se podíváme, co z toho ega vás tam nejvíc ovlivňuje. Tak si tady takhle vytáhneme jednu kartu. No, tak to je asi váš takový celkový dojem z té záležitosti. Můžete si ji dobře prohlédnout. Tak a já si tady vezmu knihu a přečtu vám, co to znamená ve vašem případě. Je to karta, která se jmenuje Deprese a vlastně hovoří o uváznutí, strnulosti a také o křesle zapomnění. Tak. A říká, některá z tvých důležitých životních oblastí právě ustrnula a skamenila. Nemůžeš s tím v podstatě dělat nic jiného, než že si uvědomíš právě probíhající proces. Přijmeš jeho nevyhnutelnost a identifikuješ se se svou vnitřní osobností, která je za něj zodpovědná. Dohnala tě až k odpočinku na křesle zapomnění. Přivolal jsi ji sám, aby ses vyhnul odhalení pravdy, a nechceš vidět a vidět něco zcela určitého. Cenou za tvou vědomě zvolenou zaslepenost je temnota a prázdnota. Průchod vnitřní říší strnulosti v tobě tě nemine. Tvoje cesta vede přes komnatu zapomnění jen proto, aby ses konečně rozpomenul. Ať už tam uvidíš cokoliv, myslí na Virgilova slova, když vedl Danteho pod světím. Hleď dopředu a jdi dál. Přiznej si, že strnulé bytosti tohoto temného království patří k tobě a svým ano, to jsem já, jim dej volnost. Nedovol, aby tě svou tíhou úplně utrápili a stáhli sebou. A jako výsledek je tu pak
že překonáte těžké časy, ale na konci tunelu uvidíte světlo, že staré struktury se pomalým, zdlouhavým životním procesem postupně změnily. Teď na tebe čeká nová forma života, která se zrodila zdánlivě z ničeho. Byla ještě tma a neměl si tušení, jak to s tebou dopadne. A náhle slunce opět prohřálo tvoje srdce. Tak nezní to úplně špatně, protože je vidět, aby ta disciplína fungovala, tak potřebujete nejdříve jenom si rozpomenout na to, co vás dříve prohřívalo. A to je to mít to otevřené srdce. Tak dobrý, ne? Není to tak úplně špatný. Ale chtělo by to něčím trošičku poladit ještě. Hodí mi tady vzít karty jak nahoře, tak dole. Vesmír v tobě. Takže je to víceméně jenom o vás. Není tam možnost se na někoho nebo na něco odvolávat. Ne, je to čistě o vás. Je to o uvědomění si svého mikrokosmu, jak ovlivňuje vlastně váš okolní svět, takže ono to vnější, to, co se děje, se změní, jakmile vy něco poupravíte uvnitř sebe. Možná, že tenhle ten výklad bude dostatečné nakopnutí pro vás v tom uvědomění. Pak tady máme anděla strážného a znamení z hůry. Přičemž je tady i ústup stranou a muž čelící strachu, muž čelící depresím. Já bych si možná požádal anděla strážného, jo, aby u mě jako stál, aby prozářil moji cestu svým světlem. A požádal bych si o znamení, jako co mám dělat, jaký jednoduchý krok. No a když jednoduchý krok, tak karty hvězdného poselství by tady byly na řadě. Jednoduchý krok. Nauč se hospodařit. No ono, jak jsme říkali, tady se jednalo o nějaké finance. Je potřeba vyjít s tím, co máte, dobře si to propočítat. Možná, že některé věci přijdou na řadu až později, až si na ně vyděláte, až se znovu ty kohoutky, řekněme, otevřou tak, že z nich bude proudit ta zlatodárná voda. A do té doby se máte naučit hospodařit. I mi tam chodí naučit se hospodařit se svojí energií, aby ta energie se nevyplácala, protože v momentě, kdy ji vyplácáte, tak tam může přijít ta deprese. Takže nechtít po sobě dělat nějaké ohromné velké kroky. Chce to nějakou trpělivost. Trpělivost. No. Takhle nějak. No. A co dál, přátelé? Ještě vám vytáhnu nějaké světýlko na cestu. Světýlko na cestu. Hvězda radosti ze života. Oslavujte svoji energii. A možná, že takovéto doplnění té energie může přijít z toho, že oslavíte sami sebe, své úspěchy, že na něj nezanevřete. Pro někoho to může být to, že si do svého diáře zpětně zapisuje, co už všechno udělal. Někdy na to zapomínáme, máme dojem, že jsme nic neudělali, nikam jsme se nepohnuli. Takže nějaká kontinuita, vnímání kontinuity tam je hodně důležité a tím to vlastně oslavuji. Nemůžu oslavit svoji energii tím, že zapomenu na to, co už jsem udělal a jaké kroky jsem podniknul. No a zároveň radost ze života, to je jako nějaký vnitřní přístup. Já se můžu rozhodnout válet v depresích, ano, můžu, anebo najdu způsob, jakým se jakoby rozradostním. Já neříkám, že to musí být velká radost, konec konců může to být to, že mi ten anděl strážný posvítí na tu cestu a já uvidím třeba, že tadyhle v Pangejtě roste nějaká pěkná kytička při podzimu a že se mi vlastně líbí a nechám se protchnout její krásou, nebo mi na prst přistane beruška a je to krásné a dává mi to radost ze života, ale nebo to může být i zcela něco jiného, že si dopřeju něco, když na to mám, jo? Že si dopřeju nějakou sladkost, nebo že si dopřeju něco pěkného na sebe, nebo že se namotivuju trošku tím, že si pořídím něco, co je důležité pro tu moji cestu, abych v ní vytrval. Někdy ten nedostatek energie přichází v momentě,
když zapomeneme, že potřebujeme taky oslavit svůj úspěch a posunout ho na další level. Takže já vám budu držet pěsti, abyste to zvládli, a budu se těšit třeba zítra. Mějte se krásně. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.